svérázný advokát. Velmi velice se omlouvám. Byla by to milá naděje, kdybych mohl doufat, že s vámi jednou začneme včas. Neváhá v zájmu pravdy? Jestli je v tom alkohol, tak co mám vlastně obhajovat? To zvládnete při vaší inteligenci a při vašem věku. Důkladně prověřit každý důkaz. Tabuli je to další 39 metrů, to máme 112. Podle tebe by to mělo být 80. No tak pak musel jet ještě rychlejc. Excelentní Miloš Kopecký. 5000 by to spravilo. V komedii Jak napálit advokáta. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.